Dobrý večer. Teď jsme v předchozích chvílích slyšeli několik příkladů konkrétních a pro mnohé z vás možná dost zásadních a odstrašujících. Já budu trošku z začátku teoretičtější, protože si myslím, že je potřeba na to, co nám prostě ten právní řád nabízí, se podívat tímhletím pohledem, a protože to může být trošku nezáživné, tak když jako v tom zákoně umí chodit ti politici, tak je potřeba, aby to uměli i ti občané, protože nějaké možnosti tam určitě jsou. Nelze asi říct, že jsou ideální, nebo že ty zákony jsou stavěny jaksi pro mnoho občanské kontroly nebo pro její jako velkou participaci těch občanů, ale nějaké možnosti tam jsou. Začal bych vůbec tím, co je to hospodárnost v kontextu obce nebo městské části nebo samosprávy. Tam pro mě je velmi důležité zdůraznit, že obec, přestože se má chovat hospodárně, je to uvedeno v několika předpisech, tak to není nějaká obchodní společnost a nemusí se vždy chovat naprosto tržně. Neříkám, že by neměla ve spoustě případů a určitě existují proto dobré důvody, proč by to dělat měla, ale nevždy by to tak muselo nutně být. Protože ty úkoly, které má obec plnit, jsou prostě širší a ne všechno, co je ziskové, je pro tu obec dobré. Takže ty vzájemné vztahy nebo ty vzájemné, řekněme, nějaké úkoly jsou často v rozporu. A vůbec jako při tom uvažování o tom, co je dobré a špatné pro tu obec a co je pro ní hospodárné a nehospodárné, by tohle mělo být bráno v potaz. Ty pravidla, jak by se měla obec chovat ke svému majetku, lze nalézt ve spoustě zákonů. Pro vás jako občany městské části je to určitě zákon o hlavním městě Praze. A tady bych chtěl zdůraznit to, co je tam na té prezentaci v prvním odstavci, v prvním bodě oranžově vidět, a to je ten veřejný zájem, protože veřejný zájem nemusí být zájmem většiny ani zájmem veřejnosti nebo nějaké velké skupiny lidí, může to být velmi, velmi jako úzký zájem, ale vždy by měl přinášet té obci nebo té společnosti, která tam žije, nějakou trvalou hodnotu. A je potřeba asi se dívat na ty projekty, třeba které se tu staví nebo které se připravují, tak je potřeba se na ně dívat tímhletím prismatem toho veřejného zájmu, jestli to má nějakou dlouhodobou trvalou hodnotu, jestli je to využitelné, a pak tedy se zaměřit i na to, jestli to nestojí moc peněz, jestli to nenahrává jenom nějaké velmi specializované skupině obyvatel a podobně. K těm konkrétním krokům, které jsou důležitelné, se možná dostanu až úplně na závěr. Takže teď vydržte prosím tady tu vnější část. A zároveň jsem chtěl zmínit jednu malou novinku, nebo velkou, jak pro koho, a to je nový občanský zákon, který poprvé výslovně uvádí nějakou osobní zodpovědnost představitelů samosprávy. Dřív to bylo spíš vyvozováno judikaturou a to rozhodování těch orgánů v tom nebylo úplně jednotné, řekněme, i když ta tendence k té zodpovědnosti se postupně s během času řekněme, zpřísňuje, ale ten poslední bod stojí určitě za přečtením, protože se nevztahuje nejen na představitel, řekněme, obchodních společností, ale platí i pro zastupitele, radní a starostu. Takže určitě není teď to nejasné, jak to bude aplikováno v praxi, jestli se vlastně něco zpřísní nebo ne, ale
dává to soudům nebo jakýmkoliv orgánům, které by se zabývaly tou hospodárností, jasný návod k tomu. Prosím, nějaký dotaz? Na dotazy dojde. Dobrý, tak to jsem chtěl jenom říct na úvod, co je nového. A tady tu část možná bych zakončil tím, že ústavní soud se vůbec k této problematice relativně nedávno vyjádřil. Je to jeden z takových velmi oblíbených nálezů. A pokud budete mít mezi dotazy chvíli, tak si určitě ten úryvek, který jsem dal do prezentace, přečtěte, protože tak nějak jako shrnuje ty základní principy, kterým by se mělo zastupitelstvo řídit. Takže já doufám, že tenhle ten úvod vás nějak podnítí k tomu, abyste se případně tedy ptali a diskutovali s námi. Děkuji. To bude. Možná ještě potom na konci se dostaneme k otázce, která vyplývala z té předcházejícího slajdu, a to, která se stavuje k tomu jedná nedbalé a zda je možné vést nějaký občanský spor se zastupitelem, kterém se usoudí, že jedná nedbalé. Ale teď je prostor pro vaše dotazy, vaše připomínky a vaše zkušenosti.